No. Takže jsem našel granit. Ale já ho nemůžu těžit. Ty vole, já prostě nemůžu. Nemám na to ten správný kempáč. To je teda průserka. Takže to ještě chvilku bude trvat. Tak kde seš? Kde seš? Pojď. Už ty mi nevyšel Iron Sword Blade. Část materiálu. To je peklo. To je spotřeba, ty vole. To je spotřeba železa. No. Už ho moc nemám, jako. Budu muset natěžit. Ty vole. Blbé, ty vole, nelez tady přes nějaký srát, vole. Pojď, ty vole, teď to musí být. Tak jsou... Jo. Je tam, ty vole. A jo, brco, to je to meč prdo. Jo, no a teď mi nevyjde ten meč, ne? On je taky na hard. Jo, to tam je šance nějaká, jo? Jo, easy, medium, hard, very hard. Počkej, to jako... To ti jako potom určí, jaký bude mít staty. Ne, ale některé ty části jsou možná na tom mým levelu zatím hard, jo. Když budu mít vyšší level, tak třeba budou snazší, jo, na výrobu. Takhle jako to je. Jasně. Dej mi ho, pičo, ty vole. Jo, ping ho, ty vole.
Ping ho. Tešmej. Dělej, ty vole. To je piča. Jo, pojď, jo, je to. Jo, vyšel, dobrý je to. Vyšel meč. Na podruhý. Jaký podvod. A tam je to jak, jakože, když vyjdeš, opustíš tady nějakou tu svou základnu ohniště, nebo to, tak ti tam hrozí nebezpečí, nehledě na to, jestli je den nebo noc? Jo, já vůbec nevím, jestli mě někdo může napadnout, ale měl by ne, já. Jako zatím mě nikdo nenapadl. Teda NPCčka, no. Když jsem se jim připletl do cesty. Jo, tam byl jeden s ochočeným medvědem. A to jsem ti myslím říkal včera, no. Nebo nevím, komu jsem to říkal, no. Ne. Ping. Ping. Tak uvidíme, jak mu to půjde s mečem, no. Staty tady máme nějaký krámy. Ještě šperky.